tu vilu střelím. Za 14 dní mám inzerát. Dobrý den, já jsem Roza Balogova. Přicházím koupit vašu vilu. Velmi se mi páčí. Dobrý den, tak teraz ju chcem koupit. Nebojte se, to jsou moje lidi. A my chceme, aby jsme tu vilu mali za sebe. Za hotové, na ruku, koupím tu vilu od vás. Dobrý den. To moje lidi, nebojte se, to je vaše.